Takže, jak bychom začali? Vy z dříve narození, kteří si pamatujete ještě život v té protináboženské společnosti, tak možná si matně vzpomenete, nebo matně vzpomenete, že třeba v hodinách dějepisu nebo v jiných příležitostech v občanské nauce, jak to bylo ve škole, tak se nám snažili vysvětlit, jak vzniklo náboženství. No? A říkali, že tak jsme se dověděli, že všechno tak jako v té přírodě a ve světě je podrobeno vývoji, tak vlastně i ta náboženská zkušenost nebo náboženství jako takové se vlastně postupně vyvinulo. U těch našich pradávných předků to bylo nejprve strach z nějakých těch přírodních úkazů a jak se společnost rozvíjela a zdokonalovala, tak začali přikládat těm přírodním ukazům taky prostě začali stotožňovat s určitými nadpřirozenými bytostmi, různými božství, začaly vznikat různé mýty, různé legendy, že až nakonec se to vykrystalizovalo v jakési dokonalejší formy náboženství, kde už se neuctívala spousta bohů, ale jenom jeden bůh, a tak vznikl křesťanství, ale nebo nic nadpřirozeného, prostě to si vidí postupně taky výsledky. Takový zjednodušený pohled, samozřejmě naprosto mylný, ale ne tak docela mylný, proto jsem ho sklonil, poněvadž toto, jak nám popisovali v té socialistické škole, tak opravdu taková jakási cesta v té lidské společnosti, cesta, řekněme, promýšlení těch věcí, které přesahují lidský rozum, prostě promýšlení věcí duchovních, tak taková cesta v té lidské společnosti byla. Ano? A projevovala se ne v tom, že by se vyvinula v židovství, křesťanství, islám a podobně, ale opravdu lidé, primitivní národy, měli si trpěli strachem z těch přírodních úkazů, potom byla ta různá mnohobožstva, to pohanství, ale byly určité civilizace, aspoň tady v tom evropském okruhu, mám teď na mysli antiku, hlavně staré Řecko, že tam prostě ta společnost v určitém smyslu se nám, co se týká přemýšlení a uvažování, se nám vyrovnala, nám lidem 21. století. To proto, že té společnosti byl jaksi otrokářský systém, že otroci dělali všechnu tu práci, která udržovala tu společnost v chodu. No a určitá vrstva lidí, podobně jako my dnes, protože za nás dělají práci, řekněme, stroje, že? Tak určitá vrstva lidí měla dostatek času, aby špekulovala, aby přemýšlela a opravdu vznikla řecká filozofie, že, která je na vysoké úrovni. A někteří ti myslitelé a filozofové toho starého antického Řecka v té rozvinuté opravdu na úrovni civilizací, my máme v antické době v mnoha směrech do dneška vzor, co se týká kultury, poezie, umění a toho duchovního rozměru, tak opravdu antika byla na velmi vysoké úrovni. I nakonec, co se týká vědeckého bádání, protože tyto filozofové se zabývali i vědou a nám je známý ze školy třeba takový Pythagoras, že? Pythagorova věta, matematik, ale on zároveň taky uvažoval o těch duchovních věcech a dospěl k tomu závěru, že skutečně Bůh musí být jenom jeden. Že ta božstva, která uctívají jeho soukmenovci, že to je jenom takový přelod, nějaká taková iluze. On začal přistupovat tomu světu a tomu životu tak jaksi vědecky a on přišel, ještě někteří jiní, já zase nechci hrát tady na nějakého odborníka ve starověku, ale ještě další filozofové v tom podpořili, prostě přišli na tu zásadu příčinnosti. Ano? Že dnešní svět je proto takový, že před ním byl jiný svět, nebo byla spousta příčin, která způsobila to, co je dnes, a takže jakoby do minulosti, až se dostali v tom uvažování k první příčině všeho, nazvali to, řekněme, tím jediným Bohem, a Pythagoras k tomu přistoupil matematicky, on řekl, ta první příčina všeho, to je absolutní jednička. Ano? Jako to je to dokonalé jedna a od něho se odvíjí dnešní svět. Ale pro nás právě je důležité, a proto to naše setkání je důležité, že tito filozofové se nedostali na
ano, usoudili, za vším je jakási první příčina, čili to je výplod jako lidského uvažování a logického uvažování, ale jaký je jejich vztah k nám, co od nás čeká, jestli jí zajímáme, nebo se o nás nestará, nebo jak, prostě jak to, jaký postoj my k ní, k té první příčině máme zaujmout, to byl bezradní. Víte, a právě, řekněme, pár století před tady vrcholem té antiky se stala jedna taková věc. Tak, Lita, zkusím. Šipkou. Ušpra. Tak, máme tady Blízký východ. Ta antika zasahovala tady tuto oblast, že? A tam dál jinou mapu, to bylo to Řecko a Řekové, tady v pobřežní oblasti Řecko ovládali oni. Tam právě vznikala Kréta, že Kypr, tam byly řecké osady a tam byla ta civilizace, to místo té civilizace, která dospěla tak k tomuto poznání, že je jeden jediný Bůh, ale nic víc. Znovu opakuji, nemusíte to si mít. Chtěl bych znovu potrhnout a zdůraznit, to byly závěry ve velmi vyspělé společnosti, kulturně, duchovně, náboženský i politický, protože to byla demokracie, že to vymysleli taky Řekové, čili oni byli opravdu na vyšší úrovni. A teď si představte, že o kousek dál v oblasti, jak říkají biblisté, kteří zabývají Bibli, v oblasti takzvaného úrodného půlměsíce, je, to je oblast pouští, podle těch podnebných pásem, že, tak tady už zasahuje oblast pouští a v těchto pouštích se ovšem dá žít, poněvadž jsou zavlažované mohutnými řekami, které pramení ve vysokých horách, kde ještě prší, že jako třeba Tigris, Eufrat, potom v podhůří Hermonu a Libanonu pramení řeka Jordán, která tady potom nakonec se vypařuje v Mrtvém moři. No a ten pomyslný půlměsíc, který je tady naznačen jenom tak symbolicky, pokračuje potom při řece Nilu. Ano? Nil zase z jihu na sever teče, z rovníkové oblasti Afriky, kde taky hodně prší. Takže ačkoliv je toto oblast pouští, dá se v ní vegetovat, dá se v ní žít, protože tu životodárnou vláhu přivádějí řeky. Takže je to také oblast, která byla sídlem rozvinutých civilizací, jak to známe z dějepisu, tady to byly Sumerové a Mezopotámie, prostě Babyloniané, že Asiřané a podobně důležité civilizace. Tady zase byla velmi mohutná civilizace egyptská. A mezi těmito dvěma velkými civilizacemi, které mezi sebou taky neustále soupeřily, takže toto bylo zrovna to místo, jakéhosi pomyslného střetu dvou mlýnských kamenů, tak tam se pohybovali lidé necivilizovaní v tom srovnání s Egyptem, s Asýrií nebo s těmi řeky. Tam se pohybovali jacísi kočovní nomádi, jako kočovníci, kteří pásli stáda, kteří hovořili jazykem, dnes mu říkáme hebrejština, semickými jazyky, které odpovídaly úrovni toho jejich života, že i ta moderní, že ta hebrejština třeba biblická, ve které je psaná Bible, tak ona nemá velkou slovní zásobu v porovnání s jinými vyspělými jazyky. Je to poměrně v uvozovkách primitivní jazyk a oni ti, zase nechci být odborný, jenom tak, co si pamatuju z těch přednášek, tak jenom vím, že v té hebrejštině si pomáhali různými souslovími a různými takovými konstrukcemi, aby potom vyjádřili třeba nějaké složité výrazy. Tak prostě chci zdůraznit to, že najednou v prostředí chudých nomádů, kočovníků, kteří od rána do večera se museli starat o to svoje živobytí a neměli čas na nějaké filozofické přemítání a uvažování,
tak najednou tam dochází k jakési duchovní revoluci, něčemu, co je právě lidským rozumem nevysvětlitelné a vědecky nevysvětlitelné, protože u těchto primitivních uvozovkách etnik bychom právě čekali s těmi, že tam budou ta primitivní náboženství, že tam budou prostě se uctívat měsíc, slunce, přírodní úkazy, hromy, blesky, déšť, že budou se prostě klanět nějakým takovým těm přírodním jevům, ale opak je pravdou. Najednou se tam setkáváme s pojmem, který odpovídá tomu řeckému pojetí Boha jako nejvyšší, jediný, nezobrazitelný, tedy lidskými slovy nepopsatelný, lidským rozumem nepředstavitelný. A tento Bůh se prostě sklání k těm lidem, nebo přichází za těmi lidmi, tento Bůh oslovuje první ty lidi a řeklo by se, on je hledá, on je vyzývá, až se k němu obrátí, ať k němu přistoupí. Proto to bylo velmi revoluční a proto to bylo něco takového neobvyklého, co my dnes právě lidé 21. století si už tak neuvědomujeme, a to jsem měl ještě říct jako předtím, že všechna tato ty velké vyspělé kultury, ať už ten Mezopotámii nebo na to bylo, nebo v tom Řecku, oni prostě byli těmi klasickými pohany. Co to znamená pohan? No? Pohanské náboženství, jak už mělo jakýkoliv božstva, tak se vyznačovalo právě tím, že člověk sám sebe pokládal za jako takové jakési, jakousi hříčku osudu, ano, že se objevil na světě, nevěděl člověk v pohanské kultuře, v pohanském prostředí. Člověk nevěděl, jak má rozumět svému životu, teď svým založením lidským tušil, že budou nějaké nadpřirozené síly prostě fungovat, že to prostě patří taky ke světu. A právě v té mytologii pohanské se díval na to nadpřirozeno, jako na přirozeno, které bylo reprezentováno různými, řekněme, božství, která ovšem měla lidské vlastnosti. Ti bohové se o člověka nestarali, oni měli mezi sebou všelijaké ty, podle těch mýtů, všelijaké nesrovnalosti a souboje a všelijaké naschvály si dělali, jak to známe třeba ze starých řeckých pověstí a báji. A člověk sám, který v mnoha směrech se cítil slabý a omezený, předpokládal, že by mu ti bohové mohli pomoci, a teď on sám je začal hledat. On sám k ním začal hledat cestu a myslel si, že toho docílí určitými praktikami, určitými okultními záležitostmi, určitými magickými prvky, zaříkáváním, ano, věštbami a podobně. A šlo mu jenom o to, aby se božstvu zalíbil, aby si božstva ho všimla a hlavně, aby udělal to nějak tak, aby mu neublížila. Že tam byl prostě, na jedné straně u těch pohanů byla potřeba pomoci ze strany nadpřirozená a zároveň strach, aby ti bohové nad ním nezískali nějakou vládu, aby ho nějakým způsobem ještě víc nepoškodili. Že? Tak to bylo takové obecné pojetí, jak lidé prožívali svůj vztah nadpřirozenu, pohané, ať už to byli Egypťané, ať už to byli ti Mezopotánci. Takže oni a zároveň ten svůj život chápali, jak říkám, jako takové bezcílné, tak jak příroda v těch svých ročních obdobích stále byla v jakémsi, tak jaksi zaciklená, že pořád jaro, léto, podzim, zima, když tam se jaro a podzim tak neprojevovali, spíš jenom to léto, zima, tak oni si taky mysleli, že i ten jejich život je takové jakési rození a umírání bezcílné a jenom aby ti bohové nějakým způsobem nám ještě ten život víc nekomplikovali, protože sami ho máme moc a moc komplikovali. Tak si vžijeme do této situace, ano, to bylo prostě to pohasný. A teď znovu se vrátím k tomu, co jsem řekl. Najednou tam kdesi v poušti prostě se objevuje etnikum, malý národek, který vyšel z Egypta, otrhaní otroci, a oni sebou nesou představu, která
která byla, nebyla naprosto jaksi známá, tak jí nebyla přijatelná. Ty okolní národy to nemohly pochopit a nenáviděli za toto etnikum od prvopočátku. Jediný nekonečný, nezobrazitelný Bůh, který je pánem všeho, který je pánem i těch božstev neexistujících, ne? Který prostě je nadřazen tomu úplně všemu. A tento Bůh, tento Hospodin Bůh, miluje svůj lid, miluje člověka a člověk ho tak si vůbec nemusí hledat, vůbec nemusí vymýšlet okultní praktiky a magické nějaké obřady, že tento Bůh za ním přichází a tento Bůh ho oslovuje, aby si ho všiml, aby ho začal prostě vnímat jako svého otce, jako dítě svého otce. Víte? A to jsou příběhy, které najednou začaly existovat mezi těmi lidmi, že Bible ještě nebyla. Bible není kniha, jak si to taky někteří představují, že spadla z nebe, že máme k dispozici dopis od Boha. A ne, to mělo právě taky svůj vývoj. A teďka tito lidé si předávají určité příběhy, určité události a začínají žít svoji historii, svoje dějiny. A zase je to v tom, co si takového těžko pochopitelného, že tato historie, tyto dějiny tohoto národka, izraelského, židovského etnika, že, tak jsou vlastně neustále ovlivňovaná, neustálým způsobem usměrňovaná přítomností tady tohoto jediného Boha Hospodina. Pořád si na něho nějak bere ohled, ano? Ať už v pozitivním slova smyslu, že jim říká, jak má jejich život vypadat, nebo v negativním smyslu, že když ho neposlouchají, tak dostávají pěkně za uši třeba od těch okolních národů, že Hospodin je v vozovkách trestá, Hospodin netrestá, ale prostě když se nedrželi těch pravidel, která mu dává, no, tak se jim to vymstilo, obracelo se to proti ním. Bůh, který vstupuje do lidských dějin. No, to je jedno z těch biblických poselství. Protože všechny ty ostatní náboženství, ta náboženství, která přečkala třeba do dnešní dob, ta starověká náboženství, třeba hinduismus v Indii, ano, nějaký, co tam ještě, buddhismus, to je spíš taková filozofie, ale prostě ten hinduismus je takový reprezentativní, ten šintoismus v Japonsku, že tak to je náboženství sice existující, spousta lidí ho vyznává, ale oni nemají dějiny spásy jako nějakou historii, že by do historie jejich národa vstupoval Bůh. Ano? Oni mají mýty, legendy, jak na želvě, nebo jak na želvu se postavili sloni a na těch slonech stojících na želvě se objevila placka, které se říká svět, že třeba takovým způsobem, že to nejde nějakým způsobem, že jak je ten Šiva a Višna, že ten byl takový, ten byl makový, nejde to nikam umístit, ani do času, ani do prostoru, to jsou starobylé mýty a z nich vycházejí nějaké ty jejich životní postoje. Ale biblická zvěst nás informuje o tom, že v určitém konkrétním čase, 1200 roků před příchodem Krista, ano, najednou se tady objevuje ten fenomén, řekněme, nebo prostě ta myšlenka, nebo vnímání té skutečnosti, že je tu jediný nezobrazitelný Bůh a on pořád nějakým způsobem ovlivňuje vývoj toho národka nejprve nepatrného, který nakonec ovládne v jistém smyslu právě ten nárazový prostor mezi Egyptem, tou mocností Egyptem a mocností Mezopotámie a neustále taky bývá těmito dvěma stranami taky nějakým způsobem nenávidět nebo vadím, že útočí na něho z jedné strany, útočí na něho z druhé strany a on pořád, ačkoliv nemá na ně, co se týká síly, nemá na ně ani co se týká kultury, že? To byly vyspělé kultury, ale pořád odolává a pořád zůstává. A teď bych vás chtěl upozornit konkrétně, myslím si, že máte takové základní vědomosti z biblické dějepravy, že z toho, co se třeba probíralo v náboženství a co slyšíme v kostele, při těch čteních z Písma svatého, tak bych chtěl třeba upozornit na další takovou nepochopitelnou věc,
kterou nejde nějak lidsky vysvětlit, a já sám osobně pokládám za jednoznačný důkaz, že to, co je v Biblii, takže je skutečně Božím slovem. To zjevení Boží v případě Mojžíše, který prchl z Egypta, protože byl ohrožen na životě, že tam ochraňoval své soukmenovce a už si myslel, že si dožije ten život pokojně tam u svého tchána Jitra na Sinajském poloostrově. No a najednou se mu stane ta věc, už je o vysokém věku, stáří, ztratí se mu ovečka a zavede ho na místo, kde hoří keř a nezhoří. No. A teď Mojžíš se jde podívat na ten div z Ruska a skrze se ozve a z Mojžíši, Mojžíši, zůj si opánutý místo, na které stojí, je půda svatá. Ne? A nastává zajímavý rozhovor, kde hlas z toho keře, když se Mojžíš ptá, posypane, a já jsem tvůj Bůh, Bůh Abrahamův, Izáku, Jákubův, vrať se zpátky do Egypta. Mojžíš se brání, má strach tam jít, aby vysvobodil národ z egyptského otroctví, a tak se vymlouvá a hledá důvody, proč nemůže, a jedním z těch důvodů je, no jo, ti Izraelci, Hebrejové v tom Egyptě, oni tam vidí ta božstva egyptská, každé to božstvo má svoje jméno, a když já přijdu, tak přijdu tvojím jménem, a jaké je vlastně tvoje jméno, co jim mám říci, kdo mě posílá? A ty z toho keře se ozve, jsem, který jsem. Víte, co to je? To je jediná pravdivá, doslova jako filozoficko-náboženská definice Boha. Protože my o Bohu nemůžeme vlastně nic jiného říci. On je, jak říká profesor Halík, on je tajemství bytí. No? Pán není žádný dědeček, to doufám. Předpokládám, že taky jak si nemáte takovou představu, že prostě všecko, co existuje, to, že vůbec něco je, že je tento svět, že jsme my, tak ono má právě ten svůj základ, jak říká Pythagoras, té první příčině, v tom, o které nemůžeme říct nic jiného, než to, že je. On prostě je. A teď si trošičku zase zabrousíme do teorie relativity, jak ji objevil Einstein, že totiž jsou tady skutečnosti hmota, prostor, čas, to jsou všechno stvořené věci, a to tajemství bytí, ten, který je, on je i mimo prostor, on je i mimo čas, on není ničím ani tím omezený. Jako Bůh není omezený ani prostorem, ani časem, pro něho neplyne čas. On stvořil čas. Takže když se mě děti v náboženství ptají, a kdy vlastně vznikl Pán Bůh a jak už dlouho je? Já říkám, děti, vy to teď nepochopíte, ale se špatně ptáte. Vy nikdy se nemůžete zeptat, jestli Pán Bůh byl, nebo jak dlouho ještě bude, to se ptáme na čas. A on není omezený časem. Pán Bůh nikdy nebyl. Pán Bůh nikdy nebude. On jenom je. Jo? A on si tak představil Mojžíšovi. 2500 let před teorií relativity, ano? Prostě už tehdy formuluje, on neřekl, já jsem ten, který byl už od tvých pradědů Abrahama, Izáka, jako on řekl, já jsem, který jsem, tečka. Jo? Takže to je zase jako jedno z těch tajemství Bible, tajemství písma svatého, které nám ukazuje, že tady se setkáváme opravdu s něčím nepochopitelným, protože tyto myšlenky, kdyby to bylo u toho Pythagora, kdyby to tam bylo někde v tom Řecku, tak by se řeklo, to byli opravdu borci, že si to tak jako vymysleli, že si to tak prostě správným způsobem uspořádali a začali to preferovat, že tím mluvil Pán Bůh, aby si to třeba vymysleli. Ale tady nemůžeme ty Hebreje, ty nomády, pastevce, velbloudů a oslů, nemůžeme podezírat, že by měli tak vyspělé prostě filozofické myšlení. Že oni neměli ani ten jazyk tak bohatý, aby mnohé věci tak si definovali, a najednou mezi nimi se hovoří o Bohu, který prostě je. A Hospodin pokračuje, řekneš jim i soudci, nebo ten, který je, posílá mě k vám. No? To pravé jméno Boží, Jahve, jo, to byl soudci, nebo ten, který je.
Takže to je taková pozoruhodná věc, která souvisí s tím písmem svatým. No. Teď, jak se dá dívat na to, proč tedy Hospodin vstoupil do dějin a proč začal ten národek jaksi dirigovat nebo usměrňovat a neustále mu mluvit do jeho vývoje, poněvadž za tímto božím působením a za tímto božím činem, za těmi dějinami spásy, je jeden boží záměr. Aby nám prostě zvěstoval, aby nám všem lidem sdělil, že život, který tady žije, ne? Je sice krásný a velký dar, ale že to není to pravé ořechové. A to cítí nakonec každý z nás, že prostě život každého člověka, mu přemýšlivému člověku zvlášť, čas od času napadne, že té mojí existenci něco nehraje, protože mám v sobě palčivou touhu o trvalém životě, mám v sobě palčivou touhu po opravdové lásce, po vztahu, který nezradí, na který se mohu spolehnout, který prostě mi vytvoří prostor, že můj život opravdu dostane plnohodnotný smysl. A mám taky touhu o tom, aby bylo všechno na svém místě, aby byl pořádek. No, takové tři zajímavé touhy. Po trvalém životě, po opravdové lásce, a po řádu, po harmonii, chcete-li, a žádná z těchto tužeb není naplněná. Protože musím umřít, setkávám se s pojmem lásky, vztahy mezi námi lidmi jsou na základě lásky, a je to proto, že se jedná o lásku nás lidí, tak má své meze, své hranice, dochází k velkým zklamáním, dochází k velkým krizím, že? A různým způsobem se ta moje touha po té opravdové lásce nenaplňuje a o té harmonii, o tom řádu ve světě ani nemluvě. Naopak, kde se člověk podívá, je takový nepořádek, že si musíme vymýšlet zákony, že se musíme pořád uzavírat smlouvy a podepisovat, abychom byli sichrovaní, že nás nikdo nepodrazí, že nás nikdo nepodvede, aby byl jaký řád přece jenom udržený. Že? Takže to jsou prostě tři takovéto touhy. No a my se ptáme, proč to tak je, jak k tomu člověk došel, a to biblické podání nám sděluje, tento nezobrazitelný jediný Bůh, který je, nám říká, že to nebyl jeho záměr, že nás lidi stvořil právě k úplně jinému životu, kde se tyto tužby měly naplnit, ale v historii, dávné historii, no, na začátku lidské historie se stalo cosi, co je zobrazeno, klidně můžeme říci, jakými si výjimky, těmi prvními zprávami o stvoření. Já tomu říkám biblický pravěk a vysvětluje nám jedno, že se stalo na začátku lidské historie cosi, co to pokazilo, že lidé dostali od Boha úžasný dar svobody, mohli se rozhodnout a oni bohužel tu svobodu místo, aby využili postoji lásky, že milovat můžete jenom ve svobodě, nikdo nikoho nepřinutí lásce. To je nesmysl, to je jak čtvrtý kruh. K tomu, aby člověk opravdu miloval, tak musí být svobodný. Musí mu být dán prostor, aby se sám rozhodl. Bůh nás takové to stvořil a ono se to pokazilo. Lidé tu svobodu zneužili. Zkusili být jako on. No, a dostali se do té situace, ve které se lidstvo od té doby nalézá. Ale víte, kdo tam ještě hrál určitou roli? To je další prostě to tajemství, které znamená z Bible Boží odpůrce, podobně háda, že ten to způsobil. A tak já když mám nějaké takové dílčí katecheze, tak já používám takový popis, že té události, nebo vysvětlení té události, že když to lidé tenkrát tak pomrvili, že? Prostě takovým způsobem pokazili a odvrátili se od Boha, že to nebylo úplně jejich rozhodnutí, že oni k tomu byli vlastně svedeni, že ten boží odpůrce, ten had, jim řekl, když
Když pojíte z toho stromu poznání dobrého a zlého, ne z jabloně, z jabkama, to ne, z poznání, ze stromu poznání dobrého a zlého, budete jako Bůh. Ano? Čili on je podvedl, on jim říkal, Bůh proto nechce, abyste dělali to a to, protože byste se mu vyrovnali. Člověk se nemůže vyrovnat, člověk je tvor a ten Bůh je vůdce, ten je nekonečný. A tak z toho důvodu, že lidé, že to nebylo úplně jejich rozhodnutí, ale že byli k tomu svedení, tak jim Bůh dal ještě jednu šanci. Lidstvo jako celek odchází od Boha, obrátilo se k němu zády a Pán Bůh, protože jeho vlastností je neměnnost, když jednou lidi miluje, tak je bude milovat vždycky, aby dělali nevím co, tak on je, nás jako lidstvo nepřestává rád. Ne? A dal nám znovu šanci a začal to odcházející lidstvo, obrazně řečeno, obíhat, šťouchat do něho, to jsou ty dějiny spásy, ano? To je ten vývoj toho izraelského národa, až do situace, kdy vlastně se obrazně řečeno znovu dostává před to odcházet, jako kdyby uběhl a nadběhl si to lidstvo. Vidíte, to je prostě ta boží vlastnost. On není, že by se prostě taky urazil a otočil se zády. Ne, on o nás hrozně stojí, on nás má tak strašně rád. Znovu nás tedy nadběhl, abychom se s ním znovu setkali a zase způsobem, který by nikdo nečekal. Že se prostě stal jedním z nás. A k tomu nám poslouží druhý obrázek. Další obrázek. Jaký je čas, prosím vás? Takže zase, jak jsem vám na začátku sliboval, nebudu ani mluvit tak o Biblii, jako o tom, co se dělo kolem. A jaký prostě, že ta Bible je takový jakýsi klenot zasazený do všech těch dějin, že to není nic vytrženého z našeho života, z naší skutečnosti, ale naopak, že je neodmyslitelnou součástí naší existence, naší civilizace, našeho náboženství, našeho prostě prožívání života. A tady vám ukážu, to mám, to velká zkouška za Makabejský, to jsem jako ukradl z jedné prezentace právě biblické, tak toho nadpisu si nevšimejte. Ale chci vám ukázat pouze prostě tady tuto oblast, kterou jsme předtím měli, tady je ten únorový půlměsíc, že? Jsme před chvilkou viděli, takže to je tatáž mapa, akorát trošičku jiná. V tom smyslu, že je na ní vyznačena Veliká říše Alexandra Makedonského. Ano? Protože ti Řekové, jak ke konci, prostě ke konci toho našeho letopočtu, před těsně jako 300 let před narozením Krista, tak asi, tak dosáhli vrcholu i co se týká, řekněme, takové té svojí výbojnosti a pod vedením Alexandra Makedonského, známého vojevodce, tady máte právě Řecko jako centrum té civilizace, tady je Makedonie, on pocházel tady z této oblasti, mladý člověk, 25-letý chlap, představte si, a byl nadaný prostě bojevnice a on dokázal s dobře vycvičenými těmi svými kohortami, že to bylo několik tisíc vojáků, že, tak on dokázal postupně prostě dobít celou tady tuto oblast až k řece Indu. A tady je Indus a tady už je Indie. Jo? Čili on se dostal opravdu až do Indie, něco neuvěřitelného. Obrovské armády se mu stavěly do cesty a on tím svojím uměním, prostě to svojí schopnosti, on je normálně drtí. A všude, kde prostě kterou oblast ovládl, tak zároveň tam nechával si vojáků posádky malé v těch různých strategických místech, městečkách, a tak si vytvořil velikánskou říši, potom po pobřeží se vrátil zase zpátky a ještě Egypt přibral, no, a najednou máme před sebou 300 let před Kristem, co se to děje ve světě, že najednou taková obrovská říše, jak to souvisí s Biblií, no. Právě budete překvapeni, že tady nám najednou vystupuje do popředí ta boží prozřetelnost, že Pán Bůh má svůj záměr určitý znovu nám nadběhnout, abychom se s ním setkali ve srozumitelné podobě postavy Ježíše Krista, Božího Syna. A všechno to, co se děje, dějiny
těch národů, které o tom vůbec neměly potuchy, že? Bohatští Řekové, to všechno má posloužit tomuto záměru. A budete překvapeni, jakým způsobem. Co se totiž stalo? Když byla vytvořena tato velká říše, on ten Alexandr Makedonský dlouho teda potom na světě nepobyl, on si toho moc neužil, že? On ještě přes 30 kol svojí zemřel na Máry nebo na co, že? Ale zůstala po něm tato říše, jeho velcí bojevůdci různí, ti se mezi sebou hned začali prát, takže ta říše se v zápětí rozpadla na několik takových oblastí, ale co je důležité, měla celá tato říše společného jmenovatele a to byl jazyk. Vyspělý kulturní starořecký jazyk, který se dorozumívali Řekové, a to byly nejrůznější etnika, nejrůznější národky, ale oni se nějak nebránili, ti lidé, tomu jazyku, ne že by se všichni naučili řecky, to je nemožné, ale ta řečtina asi tak jako v našem prostoru dnes je s dorozumívacím jazykem angličtina, že? Prostě doumí anglicky, tak nebo každý víme, že když ovládneme, zvládneme angličtinu, tak máme otevřený svět, tak tehdy všichni obyvatelé tady této velikánské oblasti věděli, že když nějakým způsobem přičichnou k řečtině, tak to bude jenom dobré. Takže ta řečtina, ta starořečtina, se stala takovým běžným dorozumívacím obchodním a politickým jazykem. Jinak si ty národy žili samozřejmě sami podle svého. No? Takže to byla jedna takový zajímavý moment, zajímavý jev. No. A starověké dějiny pokračovaly dál. A zatímco řecká říše postupně zase se rozpadala, protože tady ta velká makedonská, teda ta Alexandrova říše, jednak se rozpadla mezi ty jednotlivé vojevůdce, ale taky musela potom znovu odolávat různým nájezdům a postupně se začala drobit a rozpadat, zase ti Indové a Jány, tak já zase říkám, nejsem ani ten výstoj, tak prostě brala postupně za své, ale ta znalost řečtiny tady zůstává. Jo? A mezi tímto století před Kristem zas nový fenomén, nová mocnost vzniká v Římě, je? A postupně Římané ovládají okolí Středozemního moře, je? Až dokonce do Británie se dostali, tady jsou Britské ostrovy někde, čili byla to taková veliká říše srovnatelná třeba s tou Evropskou unií, a dokonce co se takové jaksi té myšlenky týče, tak v mnohé směru podobná, protože to byste nevěřili, když Římská říše na přelomu, nebo na začátku toho našeho letopočtu, v té době narození Krista, měla tento obrovský rozsah, tak vy jste mohli naprosto bezpečně kdekoliv po ní prostě putovat, kráčet, to byla takzvaná Pax Romana, že Římané dokázali v tomto prostoru vymlátit všechny lupiče, všechny darebáky a opravdu budovali silnice pro správné jaksi rychlé spojení. Takže na tehdejší dobu to bylo prostě úžasná věc, tady se velice dobře v té příslušné úrovni starověké velice dobře žilo v té římské říši. Dokonce ve svých výbojích se dostali až do východního Středomoří, že? Podrobili si Judeu, to souvislo s těmi makabejskými válkami, Egypt, takže najednou se ta římská říše i výstavství si překrývala s tou bývalou Alexandrovou říší, a když Římané si podrobili Řeky, kdy byli první na ráně, že, tak historikové říkají, že oni je sice vojensky přemohli, ale že Řekové vlastně zvítězili v tom konfliktu po té kulturní stránce, protože Římané byli takový tvrdáci vojáci a oni zjistili, že ti Řekové je převyšují intelektuálně tou vědou, prostě tou vysokou kulturou. Takže v těch prvních staletích se, řekněme, takovou řečí vyšší společnosti i v Římě stala řečtina. Teprve později se prosadila latina, ale to bylo až o pár století později. Takže ve chvíli, která zrála, v tom okamžiku, který zrál, že, kde se měl naplnit ten boží záměr, tak došlo k tomuto zvláštnímu věku, že najednou je tady obrovská oblast od Španělska a
britských ostrovů až po řeku Indus, kde lidé mají alespoň nějaké ponětí o starořečtině nebo o řečtině. Buď ji ovládají, nebo vědí, že takový jazyk existuje, jsou v jejich blízkosti lidé, kteří tomuto jazyku rozumí. No. A co se nestalo? Právě v tu chvíli, co se děje? Nic. Děje se něco? Ještě se nic neděje. Právě v tu chvíli, když hluboké dýcho vše objímala, když jste vysvětli tu knize moudrosti, a noc ve svém běhu k polovině došla, tedy všenocné světlo, se stoupilo z královského trůnu z nebe. Všimněte si, prakticky přesně doprostřed této oblasti vstupuje Bůh jako člověk do prostoru, který si ta boží moudrost, nebo ta otcovská péče o izraelský národ, si vytvořila prostor, kde jedině byli schopni pochopit a pojmout to, co se vlastně stalo, že se slovo stalo člověkem, že Bůh prostě se stal jedním z nás, ten pravý, jediný správný Bůh. Vystupuje tedy postava Božího syna Ježíše Krista. Ten boží záměr je konečně už naplněný, lidé se setkali s Bohem už jako srozumitelný, už ne jako tím, který je neviditelný, nezobrazitelný, ale Ježíš Kristus dokazuje svoji lásku zase lidským způsobem těmi velikonočními událostmi, že láska vede až na kříž. A co důležitého, odpovídá na tu první touhu, kdo věří ve mně, má život věčný a vzkřísím poslední den. Ano, je pro vás připraven věčný život. Ukazuje právě cestu k té dokonalé lásce, po které toužíme, a ta je tajemně spojená s obětí a s křížem, bez ní to nejde. To je cesta, tedy jako, ke které nás taky vyzývá Ježíš nebo Bůh prostřednictvím svého syna. No a je tady i odpověď na tu třetí otázku, že Kristus přijde po druhé a bude nové nebe a nová země. Zlo, zmatek a nepořádek tam už nic to nebude. Na tvůj příklad čekáme, Pane Ježíši Kriste. Takže ono se to najednou všechno pěkně naplnilo. No ale z historického a dějného hlediska zasvítíme v tomto tajemno, že přesně do prostřed tedy vstupuje Ježíš. Tyto události jsou zaznamenané, literárně zpracované. Tehdy se všude tady mluvilo řecky. Opravdu, kromě Matoušova evangelia, které bylo nejprve aramejsky, to je řeč příbuzná hebrejštině, bylo se psáno, ale taky bylo velice rychle, velice záhy bylo přeloženo do řečtiny. Takže zvěst evangelia o narození Božího syna po dobře vybudovaných cestách v římské říši srozumitelným jazykem se rychle šíří, že už v prvním století o tom vědí až ve Španělsku, v Hispánii, a stejně tak se šíří i tímto směrem. Na to se tak trošku pozapomnělo a zase trošku jaksi poposunu se ve svém vyprávění dějinách. Islám totiž tady tyto oblasti, že ovládl tady tuto oblast, tak tyto oblasti od centra křesťanství izoloval. A když potom v 16. až 17. století, když obepluli Afriku, Portugalci a Španělé a připluli k indickým břehům, tak zjistili, že tam jsou křesťané. Normálně narazili na křesťany, na které se úplně zapomnělo a kteří byli určitě z apoštolských dob, poněvadž se odvolávali na svatého Tomáše. A taky podle křesťanské tradice Tomáš se vydal tím východním směrem a dostal se opravdu až do Indie, až do 16. století, jako tam měli malabarská liturgie, to jsou malabarští křesťané. Takže takovouto roli sehrává ta sbírka knih, která prostě není nějak vytržená ze souvislosti z kontextu. Naopak, Bible je sbírka knih, která nám říká, že Bůh je úplně jiný, než by si kdokoliv myslel, že Bůh je nepředstavitelný, nezobrazitelný, mimo prostor, mimo čas, nesmírně nás má rád, nemusíme ho hledat, protože on stojí u dveří a klepe a čeká, kdy ho do toho života vpustíme.
a je pánem celého světa, pánem dějin a věci se odvíjejí a dějí tak, jak on určuje. A tím se dostáváme už k poslednímu bodu, ještě to vydržte toho vlastnutí, a to je záležitost, na kterou jsem narazil až po revoluci. Všechna teologická studia prostě už jsem měl za sebou a už jsem fungoval tam v pohraničí a z dlouhé chvíle jsem vzal do rukou časopis, kde by to člověk taky nečeká, že bude poučen, to byl myslím Respekt, nebo jak se to jmenovalo, jestli ještě vychází. A teď tam čtu takový zajímavé takové pojednání o náboženství obecně, o židovství, o křesťanství i o různých jiných světových náboženstvích. A já jsem udělal veliký objev. Ten autor, taky bych vám neřekl, kdo to psal, ale ten autor poukázal na jednu věc. On říká, židovství a z něho se jaksi odvíjející křesťanství, to jsou dvě náboženství, která se markantně liší od těch ostatních systémů náboženských, a to tím, že lidem přinášejí naději. No? Židovství a křesťanství jsou náboženství naděje. Ať se děje, co se děje, všechno dobře dopadne. To je to z naděje. To bychom měli mít všichni sobě. No? Ať se děje, co se děje, vypadá to hrozně. Společnost, kdo ví kam, zase hrozí nová studená válka, nebo i horká válka, tam ti Číňani vyskakují a Rusy dělají hybridní válku a lidi mají strach, lidi mají obavy, co jenom s námi bude. A já jako kluk si pamatuju studenou válku ve svém vrcholu, kdy pořád jako se vykládalo o horečkatém zbrojení a kolik už je atomových hlavic připravených se nám zájem zničit, že kdyby prostě někdo zmáčet profil, tak prostě to všechno vezme za své. Já jsem měl, budu teďka jaksi chválit své rodiče, já jsem měl opravdu, já zase odstupem z času vidím, velmi jsem vděčný mojim rodičům, kteří byli takový, jak bych řekl, takový zemití, takový jako normální, jako v tom nejvlastnějším slova smyslu, normální věřící křesťané, bez nějakého velkého vzdělání, kvůli za komunistu se nedalo, že nějak vzdělávat se, ale oni to všechno k tomu přistupovali právě tady tímto biblickým způsobem. Že třeba maminka, když jsme se na to téma bavili, tak ona vždycky říkala, ale nemyslí si, že by Pán Bůh dopustil, aby nějaký darebák prostě zničil jeho dílo. To je prostě neexistuje, to je nemyslitelné, ano? A těch darebáků byla spousta, opravdu stačilo jenom ten čudlík zmáčknout a všechno vzalo za své, no ale tady je přece Bůh a to patří němu. A on si to všechno pohlídá, víte? Takže to je jeden z takových momentu, který jako je prakticky prožívaná naděje. Ano? Že i když dnes prostě to taky třeba nevypadá růžově, tak nemějme, jako když pokud věříme, pokud prostě jsme uvěřili biblické zvěsti, tak z ní víme, že Bůh svůj neopouští, že co slíbil, vždycky splnil, Bůh naplnil všechny ty svoje přísliby, které dával izraelskému národu, a jeden poslední příslib, jak si zní pořád v biblické zvěsti a ještě nemá své naplnění, a to je ten druhý příchod Kristu. No? Takže kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Ano? Nebojte se, já jsem přemohl svět, říká Kristus. Všechno dobře dopadne, jenom jak si se mě pevně držte, já vás jako ze svých nestratím, já vás zachráním. No? Takže tolik asi jsem vyčerpal všechny ty svoje úmysly, které jsem vám chtěl tady sdělit, co se týká Písma svatého.